jakýkoliv napětí, cítíš obličej, tak vydechni, hluboce vydechni. Kam tě to nejvíc povede. A je to vlastně jedno a je to oblast srdce, páté čakry a třetího oka, tedy intuice, třetí oko, sebeprojevení, přebírám svou zodpovědnost za svůj život, za svoje emoce, je pátá čakra krk. A srdce je schopná vlastně otevírat oblast srdce. A to všechno souvisí s emocemi. Samozřejmě s tím souvisí celý tělo, protože emoce jsou přítomné úplně všude. My máme vlastně emoční tělo takzvané, ale v tom břiše a uvolňuješ ho, tak nejlépe, a ti to přirozeně vede, když tam dáš jednu ruku, tu druhou někam umístit. To spojení s těma emocema právě jde hodně přes solar, který pomalinku taky uvolňuj, kde vlastně my držíme ten střed. Vystředování, to, odkud se vlastně věci opravdu realizují. To je ze středu. Tak, pak jdeš do toho srdce, vůbec pokud chápeš svoje emoce, bereš zodpovědnost za svoje emoce, jsi schopná cítit srdcem, schopná cítit srdcem a už je to tak nebo tak, podle toho se buď držíš skupiny, která tě může podporovat a podporovat nejenom v tom, co zrovna potřebuješ doplnit, nebo ať na fyzický, hmotný, nebo emoční úrovni, ale i na úrovni ideí,
vzdělání. Podle toho tedy s tou srdeční krajinou máš možnost pracovat. Takže srdce se bude otevírat a dává ti možnost procítit srdcem, když se cítíš bezpečně. Že co je dřív, jestli vejce nebo slepice, protože proto, aby si se cítila bezpečně, potřebuješ intuici a intuicí cítit, že je to bezpečné, je to skutečně bezpečné. A od toho právě potřebuješ pracovat se svýma emocema. Neustále se sama sebe ptát, co cítím, co potřebuji. Dělá mi to dobře. Cítím radost. Dělá mi to radost. A to na nějakou dobu třeba i řídíš logikou, na kterou jsme tolik naučené, ale vlastně dává ti to schopnost prostřednictvím svých emocí cítit to bezpečí. Tím se propojuješ s intuicí. A to připomínám, ta zodpovědnost tady za svoje emoce, projevení hlasem, jak se cítím, zeptat se sama sebe, cítím se dobře, dělá mi to radost, je pátá čakra. Proto přes tyhle otázky, tedy přes svůj hlas, přes zodpovědnost vůči svým emocím se dostáváme do té intuice, jo? Že to je moc důležitý, je to spojitost. A intuice je, když voláme podporu a spojujeme se s tou intuicí, spojujeme se přes prosby, přes modlitby, přes žádosti, žádáme vnitřním hlasem, nebo si sepisujeme si svoje přání, nebo žádáme Boha, ať už je to normálně třeba v přírodě, že se vnitřním hlasem spojuješ spole v sobě, tak voláme Boha přes modlitby a Bůh nám telefonuje zpátky skrze intuici. A proto my potřebujeme mít uchodněnou intuici a začít ji skutečně používat, začít na ní skutečně a reflektovat. Když přijde ta intuice, tak od nějakých malých, menších věcí po větší začít používat tu intuici, tím ona sílí. Protože to je, odkud přichází ten projev Boha v nás. A tímhle propojením se stáváme stále více a více pochopení sami sebe, tedy jak říkám vždycky, žena si rozumí a zná se. A to skrze emoce, v našem případě v tomto období, skrze emoční očisty, neustálý kontakt se svým hlasem sám v sobě, se svojí zodpovědností vůči sobě. Jak se cítím, co potřebuji, dělá mi to dobře, zajímá mě to téma. Chci se zeptat, aby jsme změnili téma, když mě to, co na mě druzí projektují, není něco, co mě zajímá. Často odcházíme v pasivní agresivitě od téma. To znamená, že myslíme si něco
jakýkoliv odpor Bohu v nás. Říkali jsme si, že v takovém případě říkám, odevzdávám Bohu sobě veškerý odpor, který teď cítím. A vybírám si stránky, vidět dobro, vidět lásku, vidět očima lásky. To je, když nemáš možnost udělat si třeba očistku nebo nějaký jiný projev bezpečného očištění, sebeočištění. Nemůžeš si odejít stranou třeba jako dělá kočka, kterou my ženy stělesňujeme, vlastně ten archetyp kočky, že si odejde na stranu a sama očistí sebe. Děláš tím vnitřním hlasem, vnitřním spojením se svým Bohem a řekneš, odevzdávám veškerý odpor, který teď cítím Bohu v sobě a vybírám si dívat očima lásky. Když je to moc dlouhý pro tebe, tak řekneš, proměňuji karmu v dharmu, proměňuji karmu v dharmu. A čekáš, až se tvoje frekvence promění, nebo nějakým stísněným nebo složitým projektu, prostoru, situaci. Spojuješ se se svojí intuicí a tam už odsud probíhá proměna tvé frekvence, probíhá proměna tvé seberealizace, protože jakmile se zasekneš odporu, souzení, kritizování, hodnocení, vnitřním vzteku, pocitu zrady, křivdy, pocitu studu, viny, to je blbý, to nemůžu. Tak jakmile zůstaneš v tom pocitu toho odporu, obecně se tomu říká odpor, budeš na sebe navalovat jenom odpor. Další odpor bude vytvářen tebou. Není vraha zvenku. Není vrahu zvenku. Je jenom vnitřní zodpovědnost za svoje emoce. Je to jenom o tom, jak ty jsi schopná v těchto dnech proměnit svoji frekvenci a odpustit odpor, který cítíš. Na otázku, máš možnost odpovědět otázkou? Svoji frekvenci můžeš měnit vděčností, dokud nebudeš cítit lepší pocity. Máš možnost odpojovat odpor skrze, odevzdávám tento odpor Bohu. A vybírám si víru, vybírám si dobro a tak dále. Je několik možností, kterými toto můžeš proměňovat. A když nic nepomáhá, vždycky můžeš požádat, že se potřebuješ omluvit a odejít. Thank you.
pozitivním významu, jak rychle ty jsi schopná manipulovat svoji vlastní frekvenci. A svoji vlastní frekvenci inspiruješ celý kruh, všechny své vztahy. Je mi dobře. Je mi dobře. Já mám výběr. Tam, kde držíš svoje ruce, tak si představ, že přes slunce se ti v těch místech vlívá do tvého těla obnovující energie, všechny tvé buňky. Se celé tvoje tělo stává úplně frekvenčně nové. Teď. Mladé, krásné, zdravé, radostné, plné energie. Od července 2021 se budou takovéto frekvenční skoky dít víc a víc. A proto je tak důležitý, obrovsky důležitý, s kým se vídáš ještě víc než kdy jindy. Že máš možnost udělat pouhou přítomností frekvenční skok a nebo zůstávat v odolávání strachu ve vibračním poli, kde lidé ještě nejsou tolik zvyklí. Jsou navyklí na ten starý způsob fungování. My si vybíráme, já mám výběr, uvěřit to, co opravdu přinášel Ježíš jako realitu, jako schopnou realitu z vody víno. Ono fakt je to možný. Přes místa, kde máš ruce, ti přichází přes slunce. Zdraví, láska, radost, vědomí, světlo, vědomí, světlo, vědomí. Štěstí. Přání dobra. Pochopení své jedinečnosti a nekonečná. Stále proudící energie, mládí, zdraví, jemnosti, jasnosti, prozření.
to má